Tady díky, vítám vás u čtvrtýho dílu ze hry Minecraft. A dneska už tady máme díl, v kterém se už podíváme vážně do toho podzemí, což se strašně těšil a vydělíme konečně ten diamond. Tak abychom se na to vrhli, tak už bychom měli dát to železo, který máme tady. Tak 8 želez tako sem a nějakým tím uhlím bychom tady udělali. Zatím ta příprava je hodně dobrá. Už já se těším, až jo, už mi vyrostly dokonce stromy. Doufám, že aspoň na tady to video dáte aspoň takový 4 nebo 2 lajky. Nejméně 2 lajky, nejvíc. Nejvíc ty 4, protože... nebo nejvíc 5. A když dáte těch 5, budu v té sérii pokračovat klidně do nekonečna. Když 4, tak to ukončím třeba ve těch 40 nebo v 30. Záleží na vás. Kdo chce 5, budu to natáčet. Kdo chce 5, tak to budu natáčet do 60. Nebo když kdo dá 5, tak to budu natáčet do 70. Protože ten Minecraft má, no, v těch 70 už asi budu úplně full a diamond, tyjo. To tady bude hodně pěkný, tyjo. Už budu mít velký dům, tady nahoře bude velká plocha, prostě budu hodně dělat na té ploše, aby se mi zvětšovala. S hlínou ji furt budu zvětšovat. A až ji budu mít úplně obrovitánskou, tak si postavím nějaký dům tady. Dokonce. Ale k tomu ještě zatím nedošlo. Ani ne, možná ještě ani nedojde. Už to uděje, to ví. Tak. Teďka se vrhneme na tohleto. Krumpáčík. Krumpáč a jdeme vytěžit ty diáče. Což byla úplně... Já se těším, tyjo. Diáče hnedka v 3. dílu. Jsem prekonal gamera. Jsem prostě gentleman teďka. Teďka... jsem dokázal něco, co... nedokázal ještě ani jeden youtuber. No a já se vrhneme na ty diamanty. Tak jdeme dolů. Teda. Jdeme pro ty diáče. Tak. Já tam vytěžím ještě nějaký ten redstone. Že ano. Podlížíme, aby jsme tam byli rychle, protože jsem kopal hodně dlouho, tak jsme teprve u toho uhlí, že ano. A to je až úplně tady dole, což je hodně dlouhá doba. Tak jsme tam, už tam skoro jsme, a už vidíme diamanty. Yes. Tak jsme se hodně dali pozor na jednu věc, která se jmenuje láva. Jo, dobrý. A tady slyším tu lávu prostě. Abo tady. Tady je. Dál už to nebudeme kopat, teďka už 4 diáče. Počkej, jdeme nahoru, já se ještě vezmu ten redstone. Tak. A jdeme. Má 4 diáče a 32 redstone. Tak. Zatím. Teda, hele. V té sérii neskončím v těch 20, protože proč bych vám to vlastně udělal? Pedro taky natáčel, myslím, že přes 40. To mě asi do 100 až, ty vado.
A potom, až budu mít ten dům venku, tak už tady ten dům budu používat jako těžebnu prostě už jenom. Ty jo, jo, tak to kus cobblestone. To všechno nasázím, protože on tady je trošku preplněný. Diamantový meč, diamantovou sekiru. Ještě bychom si vytvořil jeden kamenný knupač, protože já se snažím, aby se mi ten ten normální nezničil a já už si udělám ten diamantový knupač. Vlastně si můžu udělat. OK, teda. Já ho teda nebudu moc nosit, ale já nechci, aby se mi, jak budu mít ten diamant něco tady ty diamanty něco stalo, takže no, je to tady. Diamond pickaxe. Tak. To tam všechno naházíme. Ještě tady trošku cobblestone. Uděláme si kamenný krumpáč. A za chvíli to bod ukončíme. A teda lidi jako diamantový krumpáč. Chápete to, lidi? Ještě tady mám jeden diamond a lidi, tohle je šílený. To mi se stal bůh, ty vado. No, tak já se vezmu normálně krumpáč. Nebo normální sekiru tady. To budu snažit, aby... Jo, tak už můžu. A už si jdu vytěžit drevo. Už mám podlu ještě teprve ve čtvrtém dílu. Už mám trošku hlad v té hře. A já se teda najím. Počkej, já už bych měl dokonce ničit to, aby mi padaly jablka. Aby jsem měl hlavně ty jablka, protože já potřebuji ty jablka. Právě, kolik jich mám? 7. Se nich potřebuju ty jablka, protože mi pomůžou. Já si tady vezmu ještě normální meč. A totižím to tady tím mečem. Tak. Moc tady z toho jablíčka nepadají, což mě štve. Tím mi nespadlo ještě jedno vajíčko teda. To mě štve. Ale teďka budu doufat v to, že mi spadne aspoň to jedno vajíčko teda. Že mi spadne nějaký vajco. Chci vajco. Já chci prostě to vajco. Tak, promiňte, já zapomněl zase komentovat. Promiňte, že mi to odpustíte. Odpustíte mi to? What the fuck? Odpustíte mi to vážně? Odpustíte? Ach jo. Tak teda, jste mě naštvali. Jsem uražený.
Ach jo. Tak, jako se najíme. Abych trošku to jídlo, já si hodně musím šetřit. Já se udělám tady jídlo. Tady dáme. Uvarit jídlo. B. Masíčka, první pokus. No. Konečně. No, to je pěkný, co? Diamond, diamond, diamond. Tak. A myslím, že z tohoto videa by to asi bylo úplně všechno. Tohle asi nebude úplně tak extra dlouhý video. Potřebuji asi novou čestu, ty jo. No, už budeme dělat novou čestu, no tak uděláme tu novou čestu tady, několik nových čestek teda. Několik nových čestek tady si uděláme. Tak tady no. Tady čestky. Tady. Všechny ty čestky a... Tak a... No, máme tu další. Tu hodíme kam. Toto bude tebe maskovaná čestka. No, úplně maskovaná hra. No. Ale se mi můžu dát. Protože já sem si budu dávat ty věci, které budu být na těžení. Takže tady to, tam budu dávat ty věci z těžení. Takže to jsem všechno utěžil, tady ještě tady to. A to taky, protože to je pracovní. Tak. To naházíme zase tam. Naházíme zase sem tady to všechno. A sem budu dávat věci, které budu hodně používat na výpravy. Jo, ještě tady to. A tak. Ne, toto sem nepatří, to patří sem. Toto patří. Počkej, já to ještě musím tady uklidit pořádně. To máme pěkný, takže. Tak. A tady to teďka zatrhneme. Nový česty, nový diamondy a u dalšího dílu čau. Ratata. Čau. Já smačku něco jiného, takže čau. Ratatata.